Takže ahoj, zdravím vás u dalšího videa a dneska si zahrajeme znovu Geometry Dash. Tentokrát teda Geometry Dash Sub-Zero. Tak zkusíme jít hned do prvního levelu. Já jsem to tady chvíli hrál a moc se mi to teda nedařilo, jako vždy. Ježiš. Počkat, nastavíme si tady checkpointy, protože jsem docela lama. Omlouvám se zase za reklamu opět, ale to k tomu prostě patří. Podle nich asi. Takže oni to dají ještě znova, jo? No, to je fakt úžasné. Stavím si to znovu. Ne, to mi to vždycky ne. No, takže to musím zrušit. Co to? Ne! Co to je? To je na mě moc rychlé. Ježišmarja. To dopadne teda. Já jenom klikám prostě. Hej, co to je za... Hele, já vůbec nevím, co tady mám jako dělat. Vůbec to nechá. Absolutně. Jdeme do jiného levelu. Třeba do tohohle. Tohle Sub-Zero je těžší. Jak se tak dívám. Ježišmarja. Bože. Počkat. Ne. Musím se tam naučit hrát, já vím. Neosíte mi to sadu, když to se to spolu otočil. Do komentářů, já to vím, že to neumím hrát, ale... Tak tajně doufám, že díky tomuhle snad získám víc odběrů. Protože zatím je aktivní, dá se říct, jenom dva lidi. Jeden je Domi je pán, se jmenuje na YouTube, a druhý je ten Dan Barrows, nebo jak, nějak tak. Obou dvou hrozně děkuju. Ještě k tomu Dan, teď jsem zapomněl to jeho jméno, Dan Barrows, nebo nějak tak. Tak. Ten je nejaktivnější můj odběratel, takže tomu děkuju znovu v tomhle videu za to, jak je aktivní. Takovéhle odběratele jsem ještě nikdy nezískal. Nikdy z těch pět dní. Můžete mi vysvětlit někdo, co to je? Sakra. Ježiši. Teď jsem se dostal nějak daleko, ani nevím jak. Teda napište, jestli je to daleko nebo ne. Podle mě je to aspoň daleko, když už je tady tohle. Bože ne, ono mě to zastavilo zase. A teď budu muset zase od začátku.
Ježišmarja, ja nechcú žiadne vaše reklamy. Vážne, nemám záj. OK, takže musíme znovu. Nemusíme, dobrý. Ježiš, ja tuhle hru vážne nechápu. To je dosť těžká pro mě. Pro moje pochopení. Jo, co, jak se to dá? Ježiši, už jsem myslel, že je konec. Co to je? Co to? Pane bože. Co mám tady dělat? A potřebuje jiné kolo. Zkusíme tohle. Já vím, že si to stupňuju od nejtěžšího po nejlehčí. Od nejlehčího po nejtěžší, ale mě to prostě nejde. Snad to, ježišmane, snad to natrénuju. Já to prostě nemám ten postech, ten trup. Ten problém. Bože. No, přesně tak. Já mám postřeh. Ježiši, a na tohle vůbec ne, jako přímě vůbec. Ale... Zas ten píchač. Ne. Proč furt tady? Ježiš. To dopadne. A jiný level, jiný. Zkusíme třeba... Tak co, to nemám ještě? Tak tenhle. To je ten první, ne? No tak si dáme znovu první, to nevadí. Ježiš. Protože se nohama, tak si dáme znovu první jako největší amatér, což já jsem, takže se to ke mně parádně hodí. Ježiši, jsem si zapomněl dát zase tohle. Bože. Ne! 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 Hoď! Ježiš, zase tohle. No, netrapte mě. Jak tohle může někdo dát? Já to nechápu. To je tak rychle, že by se z toho jeden zblázil. No toto už vůbec. Tady jsme minule, myslím, skončili, ne? Někdy zase ta reklama, já jednou vážně přetrhnu. Vážně jednou přetrhnu, protože tohle to není normální. Co oni tady dělají furt s těma reklamama. Tady nás udělali reklamu na YouTube kanál, to je nenapadné. Dobře, jiný level. Musíme znovu tenhle. To u toho stejného. Bože. Bože můj. Kam hodí? Ježiši. Mě to vůbec nejde. Bože, já to hudbu vždycky zkazím. Zase. Já nevím, kde mám to a
kdy mám spadnout, kdy mám vyskočit. Já jsem to skvělý. No. Myslím, že jsem uznal za vhodné, že ta hra je sice dobrá, ale pro mě je moc těžká. Každopádně budu se snažit natáčet dál. A pokud se vám tohle video líbilo, určitě zanechte like, odběr, komentář, jako vždy. A já s váma loučím. Ahoj.